mě akorát. Nic jiného neumí asi. Dámy a pánové, ve 24. z důvodu zranění v domácím celku ke střídání postupuje hráč číslem 8 Ondřej Jánský a nastupuje hráč číslem 12 Presel Štěpán. V 25. minutě utkání dostává žlutou kartu hráč hostů číslem 3, který je rovněž kapitánem Ondřej Homolka. Ten nemůže kupovat, mu to kupovat zpátky, ale. Ne, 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 ne
to je něco. Těsná. Ale to vidíš, že nevíš, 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 že nev
Dáme gola! Jedna! Thank you.